Takže nakonec jsem se rozhodl, že nebudu natáčet Cat Battles, ale ukážu vám tady opening toho prasátka velkého. 193 coinů, 65 power pointů, tak máme 6 těchto blbostí, tak jdeme otevřít. Super, dobrý. 50, OK, to by šlo. Prosím, že jsem ne. 50 coinů, OK. Epic, nice. Mythic, pojď, legendárka. Mythic, tak pojď. 3, 2, 1, pojď. Bow skin na Goa. Nice, to je dobrý. Tak jdeme dál, pojďme. Super. 100 coinů, OK. Super. Super. OK. A poslední jedna, pojďme. OK, tak to je jenom rarka, nevadí. Máme tam ten skin na toho boua a to je dobrý. Takže snad se vám tenhle krátký opening líbil a uvidíme se u dalšího videa, takže zatím čus.